Bude něco? Vždycky v pátek večer leze v pyžamu do postele a takhle se zeptá. Bude něco? Co má jako říct? Jak by to bylo správně? Nemá říkat nic, ne. Ale on se i jinak potí. Nikdy se takhle nepotil. No tak. Bude něco? Slibuju, že ti zachovám lásku, úctu a věrnost, že tě nikdy neopustím a že s tebou ponesu dobré i zlé až do smrti. Vkládáme do tebe velký naděje. Celá rodina. Na důvěru. Ale do bordelu chodit můžu, ne? Jo, ale se mnou. Tak zdraví. Ale on je tady. Kdo? No, takový ten kluk, jak nás fotil před kostelem. Cože? Bývalej ctitel. Jenom, že ne je tvůj. Vražedná hra. Penalta! Penalta je to... Au! To pít! Já nejsem první, ale budu poslední. Cukněte se dohromady! Teď na mě. Na mě! Co mi chceš? A to se tě kurva tam ty! Kde je Dominik? Dobrý. Zatím dobrý. To se zaporval. Ne. Jen jsem plnil tvé přání. Jak je možný, že se člověk v tom druhém takhle strašlivě zmechne? Měl kraviny, ale z toho se vyspí. Ale z toho se nevyspí právě!